Většinou úklidovou místnost. Tady je poněkud problém s odvětráváním, takže nám tady silně kondenzuje voda. Vlhkost je taková, že úplně nová výmalba oprýskává. Mám teda novou výlepku, to je velký úspěch. Ještě zbytek původní, to jsme rádi, že nevidíte. A pak je teda v budově panelového domu celá řada takových spár, na kterých jsou pahoučci. A ti po stovkách tomu potisci vylezají a předou pahoučiny. Tady mám ještě jeden úspěch a to úspěšnou výměnu prasklého kanalizačního potrubí, kde všechno, co uvnitř je, nacházelo přístup přímo do budovy. Takže tady velmi děkujeme. To se nedá slovy vyjádřit. Prostor kočárkány si teda neukážeme, ale tam máme perfektně uklizeno oproti původnímu stavu. Ale co si ještě ukážeme, je prostornost. Kojem. K každému bytu patří jedna koje. Jak vidíte. Prostor je to skutečně dostatečně velký pro obvyklé potřeby.